Luboš říká, zatím mluv bez toho, než to naběhne. Já to bez toho neumím, protože já se přiznám, že se stěhuju a stěhovat je horší, než se vyhořeli, jak se říká. A já jsem si ty slajdy připravila tak, aby mi připomínali, co mám říkat, takže musím počkat, až to naběhne. Každopádně já vám to tu jdu jako většinou genderově vyvážit, jak tak koukám, tak přednášející jsem jediná žena. Chci vám každopádně moc poděkovat, že jste tady, protože je neděle, je teplo a když jste upřednostnili konferenci o dezinformacích státních a o svobodě projevu, Luboš mi to posouvá, tak já si to posunu zpátky. Tak to znamená, že byste vlastně mohli být takovými našimi influencery do budoucna, protože se na nás ženy, jak už tady pánové přede mnou mluvili, velké nešvary, nejenom z Evropské unie, ale vypadá to poslední dobou, že také z vedení našeho státu a my musíme proti tomu něco dělat a já jsem ráda, že jste tady a že vás je tady na to, že je neděle odpoledne tolik a budu ráda, když ty informace, které vám tady předáme, budete nějakým způsobem sdílet. Možná víte, a pokud nevíte, tak já vám to hned povím, že ve Společnosti pro obranu svobody projevu sbíráme takzvané případy cenzury na sociálních sítích. Řeknu velice v krátkosti, co to vlastně znamená. Jednoduše vyzýváme lidi k tomu, aby pokud se cítí nějakým způsobem neférově blokování nebo mazání ze sociální sítě, a je úplně jedno které, tak aby nám to jakoby poslali a my si to mohli zařadit do šuplíčku. Funguje to takovým způsobem, že když půjdete na naši webovou stránku na www.sosp.sběr-případů, tak tam máte takový nějaký formulář, kde vyplníte o sobě základní údaje a vyplníte nám informace o tom případu, na základě kterého si myslíte, že jste byl neférově tou sociální sítí blokován. Samozřejmě s tím případem nám vyplníte také důkazy, to znamená print screeny, kde vás ta sociální síť blokuje a kde vysvětluje, proč jste byli blokováni, a to z toho důvodu, abychom mohli ty případy zařadit do nějaké relevantní analýzy a abychom s nimi mohli pracovat, protože bez důkazu to bude pořád jenom slovo proti slovu. Co je vlastně naším cílem? Sbíráme co nejvíce případů cenzury na sociálních sítích, aktuálních máme relevantních asi kolem 550, co znamená, že jsou relevantní právě, že jsou průkazné. No a také nám často lidé posílají případy, kdy opravdu porušili pravidla komunity, to znamená, že porušili pravidla Facebooku a byli podle nich cenzurováni, ale Facebook má samozřejmě možnost si ta pravidla nastavit a nějakým způsobem na základě jich mazat, tak ty případy vyhazujeme. To znamená, těch 550 případů, které aktuálně máme, tak ty jsou vlastně relevantní a řekněme, že prokázané. My ty případy sbíráme od února loňského roku, to znamená, že asi, když správně počítám, rok a 4 měsíce, takže za tu dobu jsme dostali těch případů třeba 1000, ale právě ty ostatní byly třeba vyhozeny. Vytvoříme náležitou analýzu, to znamená analýzu, kde ty lidi byli nejvíc blokováni, za co byli nejvíc blokováni, jakým způsobem byli nejvíc blokováni, protože samozřejmě Facebook vám může třeba smazat příspěvek, což ale většinou znamená, že když já tady vyřknu jednu větu a Luboš mi řekne, hele, to byla blbá věta, za to se omluv, tak já se za ní třeba omluvím, ale může to mít taky mnohem dalekosáhlejší následky. To znamená, že Facebook mě může omezit účet, třeba na 30 dní fungování, to je už, jak kdyby mě vyhodili odsud z místnosti, ale nejenom to, on může omezit účet na trvalo. To znamená, že mě vyhodíte z hotelu a řeknete mi, já už sem nemáš právo nikdy přijít, že jsi řekla něco, co se nám nelíbí. A vlastně my rozdělujeme ty případy podle tady těch kategorií a máme v plánu ukázat našim zákonodárcům absurditu cenzurních zásahů vůči českým občanům. Já tu mám takovou malou statistiku z těch případů, které nám přišly, tak Facebook skýtá 78%. Samozřejmě je to logické, protože v Čechách je Facebook nejužívanější síť a taky se může stát, že mezi naše příznivci patří právě hlavně uživatelé Facebooku. No ale myslím si, že to je spíš tím, že na Facebooku se udržujeme tak nějak největší bublinu a třeba na Twitteru, který je na posledním místě s 2%, tak spíš jsme jakoby navyklí se hádat, než na Facebooku, kde se častěji přece jenom ty příspěvky nahlašují. Jiná, to znamená třeba LinkedIn, TikTok a podobné sociální sítě, YouTube a Instagram se pere o 3. a 4. místo a poslední dobou nám právě ten Instagram docela v tom sběru případů stoupá. Co si myslím, že je z toho zajímavá a důležitá informace, že ze všech těch případů přibližně každý 10. případ
uvádí dočasné nebo trvalé zablokování z té sociální sítě, což je právě to, o čem jsem před chvilkou mluvila, respektive taky ten trest, který může přijít natrvalo, anebo takzvanou demonetizaci, což se děje na YouTube. Pokud mám monetizovaný kanál a dostávám za něj peníze, YouTube mi ho může na základě nějakých trestů demonetizovat a já už nedostanu ty peníze nikdy vyplaceny, ani když je ti uživatelé posílali vlastně mě vůli mému obsahu. To jsou už takové ty jakoby horší případy. My ty případy sběru cenzury třídíme podle vlastně nějakých kategorií. Mám tady to, můžete si je přečíst, ale mám tady jenom nějakou ukázku, respektive toto jsou všechny kategorie, já vám přečtu jenom ukázku. Pohlaví, erotika, humor, klima, historie, migrace. Já teď vás vyzkouším, typněte si, co tak nějak tam máme nejvíc z tady těch témat. Klidně na mě křičte, co si myslíte. Biologie. Medicína. Medicína, pak jste říkali? Biologie. Aha. Aha. Ono máte vlastně všichni pravdu. Ono to hrozně trenduje. Trenduje to podle toho, co zrovna v poslední době se řeší. Respektive, kdo říkal gender, měl pravdu v případě, že se hlasovalo manželství pro všechny. Kdo říkal migrace, měl pravdu v případě, že se zrovna řešila uprchlická krize. Ač teď teda se jedna taky řeší, tak toto se spíš vztahovalo k té minulé. V případě, že já nevím, jsou volby, tak samozřejmě logicky nám tam budou trendovat spíš volby. Ale asi, když to zhodnotím jakoby obecně, na prvním místě je aktuálně samozřejmě medicína, pohlaví, gender, rodina a migrace, protože to jsou tři takové pořád trendující, opakující se témata. No a já jsem si pro vás připravila, abych tady nemluvila jenom teoreticky, ale abyste opravdu viděli, jak to funguje, ukázkové případy cenzurních zásahů. Mám tady jeden obrázek, za který byl ten člověk nejenom banován, ale za který byl právě třeba i vyhozen ze sociální sítě a nebyla mu už nikdy umožněna reklama. Typněte si proč. Pardon? Ne, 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 jsou to bradavky, jsou to bradavky. Ale, a to je přesně to, o čem mluvím, toto je případ, který ještě zařadíme jako relevantní do sběru našich případů. A to z toho důvodu, že erotika je v pravidlech Facebooku jako zakázaná, ale je tam výjimka v případě umění. Toto je obraz nějakého umělce pana Hildebranta, který tam jednou takhle nasdílal, aniž by tedy si uvědomil, že tu bradavky musí nějak zadělávat, protože byl v pravidlech, respektive nějak z nich nevybočoval, tak díky tomu mu byl zablokován příspěvek na Facebooku a už vlastně nikdy nemůže propagovat nejenom svoje umění, ale ani svoje CDčka, protože zároveň zpěvák přes Facebook. Odvolává se samozřejmě marně, zkoušel to už asi 150krát a bohužel se mu to nikdy nepodařilo. Tady třeba jenom jeden z těch důkazů, protože těch případů, co od nich máme, tak jsou opravdu stovky. Tady mám takový případ, kdy nám ten člověk doslova psal, já jsem to nechala v těch bublinách doslova, tak jak mi to psali lidi. Facebook algoritmus absolutně nebere v potaz kontext při blokování komentářů. Jednalo se o sketch videohry, kde jste kovářovi omylem prodali nějaký předmět, tak jsem napsal celkem normální herní praktiku, prostě toho kováře zabij a ukradni si ho zpět v angličtině. Facebook samozřejmě neumí rozlišovat tyto kontexty a těch případů tam máme taky mnoho. A zase, tady v tomto případě přece bychom měli dát možnost, když bychom byli jakákoliv férová soukromá firma, tomu člověku se odvolat. Ale myslíte, že ten člověk má tu možnost se odvolat? Má, ale někdo si mu nazve zpátky. Tady máme krásný z poslední doby. Jan Mokrý napsal, Praha 7 a Praha sobě řeší důležitější problémy, třeba cyklopruh na D1. Jak vidíte, tak byl vyloučen, samozřejmě, což je nejvíce případů, které nám chodí za porušení standardů komunity. Proč to nevíme, asi to někoho naštvalo a nahlásil ho. Takových případů tam opravdu máme, dá se říct, že desítky, možná že stovky. Odepsal jsem Elonu Muskovi, že Doge musí zemřít, samozřejmě jsem měl na mysli Dogecoin jakože kryptoskem. Já nerozumím, tady tomu možná rozumíte. Samozřejmě nejenom, že byl za to zablokován, ale byl vyhozen ze sociální sítě a opět nemá možnost se odvolat.
Tady navážu na Honzu Mráze, který tady mluvil třeba i o Alianci pro rodinu. Aliance pro rodinu s tím má velmi pravidelné zkušenosti logicky, zvlášť, když se hovoří o tom manželství pro všechny. Tady Jana Jochová někomu, kdo ji poprosil o důkaz na to, že existuje surogátní mateřství a že gejové se mohou vybírat, dá se říct, z databank děti, tak na to poslala ten důkaz, poslala tam odkaz na takovou databázi dětí, kde se gejové vybírají a řekla, tady to máte, k dotazům na e-shop na děti, třeba tento dvojtečka, poslala odkaz, byla nejenom zablokovaná, byl jim na měsíc pozastaven účet. Nemusím asi vám tady připomínat, že Aliance pro rodinu je nezisková organizace. Pokud jim je na měsíc pozastaven účet, znamená to pro ně nejenom ztrátu možnosti prezentace, práce, ale ztrátu i peněz. Chtěl jsem příspěvkem vyjádřit podporu Kylie Rittenhouseovi v probíhajícím soudu, k tomu jsem nazdílil jedno meme, které označuje Antifu a Black Lives Matter za fašisty. Nebudu to číst dál, můžete si to přečíst sami. Tady je to memečko, bylo to známé, kolovalo to všude po sociálních sítích. Pána nejenom, že zase smazali, ale vyloučili. Víte, jak vypadl soud? Vyhrál. A myslíte, že to někoho zajímá? Ne. Facebook svoje smazání účtu samozřejmě zpátky nevezme. Jako spam Facebook označil komentář, kde poukazují na přínosy zahrádkářských kolonií. Naprosto nesmyslné. Nedokážeme se dopátrat, proč to tak bylo. Dokonce to bylo anglicky, to znamená, nemohl to Facebook nějakým způsobem špatně ohodnotit. Prostě algoritmy, které opravdu nedávají v žádném případě smysl. Tady zase, abych nezdržovala, protože se všichni těšíme na chlebičky, tak to nebudu číst celé. Prostě nějaký pan Jaroslav Přibyl tu právě argumentuje za manželství, proti manželství pro všechny, za Alianci pro rodinu a píše velice slušně, můžete si to mezi tím, co já vám to budu povídat, přečíst, že je proti. Ono to možná blbě vidíte, prostě není tam žádné sprosté slovo, jenom tam trošičku nějakým způsobem haní Prague Pride, respektive to, že dostává Prague Pride hodně peněz od Prahy. A že se diví, že spousta lidí vás vidí v daleko horším světle, respektive, že to děláme dvojí službu. Pán samozřejmě nejenom, že byl za to pokárán smazáním komentáře, ale byl taky vyhozen ze sociální sítě. Instagram mi právě smazal fotku, na které mám tričku black metalové kapely se seznamem skladeb z albumu Filozofem. Album vyšlo, kapela funguje, nějakým způsobem to teda je venku, neměla by to být věc, která by měla být cenzurována. Je. Tommy Robinson, o tom asi nemusím mluvit, rychle to přeskáčeme, jak jdeme rychle k chlebíčkům. Cokoliv, kdekoliv sdílíte jméno Tommyho Robinsona, fotografii Tommyho Robinsona, nejenom, že vám smaže příspěvky, ale dost pravděpodobně budete po opakovaném sdílení smazán z Facebooku nebo sociální sítě, nedoporučuju to zkoušet, pokud tam chcete být dál. Fotka z manifestace 17.11. s textem Tagi, Kovickém, Tyranny, Segregation, Freedom. Nic jiného, prostě tam dali jenom nějaký hashtagy, byl samozřejmě okamžitě smazán, protože tento příspěvek byl odstraněn, protože porušuje zásady pro profesní komunitu. Prostě kritika covidu se nenosí. Jak vidíte, teď to pojďme shrnout, všechny tyhle příspěvky mají vlastně jednoho nebo tři společné jmenovatele. Neprůhledné algoritmy globálních platform nedávají možnost nezávislého posouzení. Respektive nemáte možnost se nějakým způsobem odvolat, nemáte možnost to nějakým způsobem reklamovat a když to uděláte, bohužel se vám skoro nikdy nedostane vyřešení. Neexistuje žádná kontaktní osoba, u které lze získat vysvětlení nebo kde reklamovat. Není žádná instituce, u které se lze stěžovat anebo žádat sjednání nápravy. A tady už navazuju na mého kolegu Vlastu, který to říkal přede mnou. To je vlastně to, o co my nějakým způsobem usilujeme. No a na závěr, aby to nebylo jenom tak pesimistický, protože já jsem byla hodně konkrétní a ukazovala jsem vám konkrétní případy, tak vám ukazuju taky jednu fotografii, myslím, že z minulého nebo předminulého týdne, což je taky konkrétní případ, který by nás měl trošičku pozitivně naladit k tomu, že se to nějakým způsobem může třeba hnout a že když nám třeba pomůžete být v tom, jak jsem říkala, influenceri, tak to bude o to líp. My jsme nazbírali za rok a půl v petici proti cenzuře na sociálních sítích kolem 25 tisíc podpisů nebo 27 tisíc podpisů, které jsme předali ve spolupráci s Ninou Novákovou poslankyní a s poslancem Standou Berkovcem petičnímu úřadu nebo petičnímu výboru v Poslanecké sněmovně.
A právě díky těmto poslancům a díky jejich pomoci nám bylo přislíbeno, že na základě této petice by mělo být ve výborech, který je právě buď výbor petiční, anebo výbor pro média a svobodu slova, toto téma otvíráno. No a to je vlastně ta příležitost, kdy my vezmeme ty data z toho sběru případů, které jsme doposud získávali, a budeme je tam nějakým způsobem u těch kulatých stolů odborně poslancům představovat a ukazovat. A doufáme, že to bude mít dopad, ať už v ODS, když tady dneska nějakým způsobem jste někteří, ať už ve svobodných, anebo kdekoliv jinde. Já jsem tu petici předala s Marianem Kechlibarem, ale samozřejmě za ním, že hlavně tady Vlasta Veselý a ještě náš kolega René Vávra, který tu dneska nemůže být s námi, takže díky jemu. Děkuji vám za pozornost.